tej dávky sa trmázkáme a soby mali byť na nás natešené. Už takú nás spívajú. No počkajte, však aj my máme čo zaspívame. Javorník, silnica, formální manieru. Bez Javorník, silnica, formální manieru. Sú tam dívky, tu se pyšné, chlapců si nevšímajú. Sú tam dívky, tu se pyšné, chlapců si nevšímajú. Líder preňu chudobný, poctivý a šikovný. Líder preňu chudobný, poctivý a šikovný. Začne sa mu vymúvať, že už ju bolá nohy. Začne sa mu vymúvať, že už ju bolá nohy. Líder preňu bohatý, šlapavý a hrbatý. Líder preňu bohatý, šlapavý a hrbatý. Začne sa mu ukláňať, jak by byl Petr svatý. Začne sa mu ukláňať, jak by byl Petr svatý. A nás sa doneslo, že ste všetci maródi, jakú si nemoc nám vezete z tých vlaků. Tak dokážete nás týpaný. Co budeme robiť? No, svaky si trochu takový pošúlaný, no ani nemoc nešmakuje, no. Nevím, no, co s tím urobíme. Tak to máš teda chlapče štěstí. Jak jsme išli sem, přes ty dlouhé a príčné, tak jsme natrhali nějaké zeliny. Tak hned ti urobím čaju, to ti udělá dobré. Tím ťa popravíme. To nevím. Najlepší by byl ten javornický čaj. Víte, co je to javornický čaj? Jaký? To se dá zvariť. Kopriva, máta, Mariánka. Kirkleví. Materinuška. Necháte povariť dobre, vyluhovať, slejete, středíte a včil. Tak 2/3 toho čmáchnete na bok a dáte tam dobrou, ale dobrou, podotýkam javornickou režnu. A to je ten javornický čaj. Ale a je to na různé neduhy a mě to vždycky spruží všechny údy. Máš řek, chlapče, máš řek. Ale nikdy nevěr babě, co ti navarí za medicínu. Pojď sem, ukáž to, však jsem se díval. Co to tady máš za zarytky? Co to tady máš? Počkej! Co to je? To neznám. To je medvědík. To je čertovo hovno. Hovno. Počkej, čertovo hovno to ti tak akorát pomůže do druhu. Víte, co to je? To je Rulík Zlomocný. Já jsem si měl velikou zkušenost minulý rok na Jirkovka byla. Ještě jedna gulička a už jsem byla naven. Ale však ti ještě podaj 2 zbylých.
pravidla. Tak to máme za tú všetku snahu a opateru. Človek sa snaží, medicíny vyvaruje a to je vďak. A just si dáme ešte jednu a tu si teprvá za opléčko nedáte. Z toho